Takže čau lidi, jsme tady na našich trailech a teďka jdu pořádně otestovat tohle kolo. Tady máme Matěje. Ahoj! A jdeme to tady projezdit, jdem šredit. Šredit! Takže tohle byla menší ukázka Matěje a teď si jdeme pořádně otestovat tenhle peklost. Tak co, jaký jsou pocity? Jo, hele, jak mohli jste sami vidět, že jsem z toho úplně vyklepaný, jezdím opatrně, dal jsem určitě hodně lepších pokusů na tom starým, ale tlumit se to hezky vidlí a ale jezdí se na tom dobře, určitě si to budu muset zvykat, ale tak budou lepší. Hele, jako, nevím, s Matějem se ještě neznáme tak dlouho, ale půjčil jsem mu to kolo, ať si to zkusí, takže uvidíme, snad mi s ním nic neudělá. Jdem se na ně podívat. Můžeš, tak tohle je den, když jsem ztratil svoje týden starý kolo. Můžeš! Prosím, nic s tím neudělej! Ty vogo, dobrý! Ty vogo, krásně jsi to dal, dobře jsi to přežil. Ty jo. Takže tvoje pocity na svém novém bajku? Jako, je to dobrý. Určitě jako na to, je to Elko na 29, takže jako samozřejmě, že to na mě je velký, ale jako na to, že je to pevňák, tak to tlumí líp než tamhle to. Tak taky je to mnohem starší. No tak když je to 23 a moje je 2,13, tak jako... Tak jo, tak doufáme, že se vám video líbilo. Nezapomeňte nechat like, koment, odběr a zvoneček, ať nejseš blbeček. A čau. Čau! U dalšího videa. Jo, to dobrý video to bylo, no. Jo, bylo, no. Nech tu teleskopku, ty vole! Co je?